Michal Nesvadba. No, pozor. Michal Nesvadba a kouzelná školka. Co tam se ozvalo, jo? Od roku 99? Takhle já to neumím. Já to umím jako zezadu, to znamená 22 let. Takže rychle počítat. Ale asi takhle to je. 99. rok, kdy se začínalo. No, ale já jsem si teďko přečetl horší zprávu, než o válce v Ukraji. Vy končíte? No, já končím v kouzelné školce, opravdu no. Tuhletu zprávu jsem vydal do světa nebo do České republiky a velmi mě potěšilo to, co jsem teda, jakou odezvu jsem dostal, že jsem dostal spoustu na Instagram zpráv, abych to nedělal a píšou mě hlavně maminky a píšou mi jako, a co naše děti? A píšou mě 17-letý děti, nebo už skoro dospělí, a ty říkají, no mě končí dětství, to nemůžeš udělat. Takže těchto těch zpráv jsem dostal strašně moc a mě to tak jako připomíná, evokuje, že vlastně, když člověk odejde ze světa, tak potom teprve všichni říkají, jaký to byl umělec, tak já tady pořád jsem. A teď všichni dělají, člověče, ty jsi fakt jako tady něco jako pro ty děti udělal. Takže to je hrozně jako milý, že to člověk jako slyší tu odezvu, právě ty, co byli vychovaní na té kouzelné školce a že mi to také říkají. To je pěkný. No ale František s Faninkou, Bafík se Zeleňourem, Žluťákem, ty nám osyří. Jo, ty budou úplně s námi, no. Bez Michala, ano. A to bude smutný. To bude smutný, ale já mám šanci ještě dělat další seriály v televizi, které jsem si napsal, tak na to se moc těším. Potěším samozřejmě i ty malé děti, které stále rostou a rostou, takže já z té televize jako nevymizím úplně, ale z kouzelné školky, jo. Já jsem vlastně jakoby autorem všech těch skečů, těch krásných, jakoby, teda krátkých epizod. Krásných taky. To podvědomí je svině. Já jsem pořád nevěděl, jak si o ten potlesk říct. Ano. Tak, no normálně přijete, řekněte, prosím, mi zatleskat a hodně. No, tak, jsou tak, že, tak, že to tak krásný, krásný, krátký epizody, které jak si rozesmívali, tak to mě vždycky dávalo a dává hodně práce a člověk jako na tom scénáři tráví hodně času, takže jsem i trošku jako by z toho unavený. No to chápu, navíc ono pracovat s dětmi takových let musí být náročné. Ne, já to mám rád. Já to mám rád. Já nemám rád, když si sednu do toho auta, jedu třeba na otočku, teď nechci někoho urazit do Ostravy a zase zpátky, ale mám rád už ten moment, kdy jdu na jeviště, když tam vstoupím a je, ahoj, zvedněte všichni ruce. Hele, sami. Udělejte květináč. Dejte tam hlavu, chytněte semínko a tak dále, a tak dále. Takže tenhle ten tělocvik děti milují a všude se to jako chytne a tam zatnu drápky a už jedu a už se v tom vyžívám. Jsou dneska děti jiný, jak se furt říká, že bez mobilu a iPadu ani ránu? Já dostávám ty děti poměrně malé, to znamená od těch 2 let, od 3 let. Oni samozřejmě znají mobil, protože u toho snídají, že jo, nebo obědvají večeřej. Ale přeci jenom jako ho umí rychle opustit a jako já jim nějakým způsobem jako zaujmu, a, takže se na ten mobil neptají. Ale je pravda, že jsou tam občas i ty 7-letý, 8-letý a ty udělají takový... Tak se tak prapodivně houpou v těch křesílkách. Ale jako děti se jakoby pro mě nezměnily, pořád stejný. Dokonce mám představení, které hraju celých asi 40 let, to je až neuvěřitelný a je pořád... Možná, teda aspoň si to myslím, aktuální a že ty děti reagují pořád stejně, takže to je jako, to je fajnový pro mě. Vy se s nimi taky musel mít asi velké zážitky s dětmi, ne? Oni se nestydí tu a tam něco křiknout, chovat se zážitku, spontánně. Takový ty dojemný, že jsem šel třeba mezi děti, protože chodím často mezi děti, jakože třeba hladím nebo něco takového, ale prosím vás. Já na to mám speciální rukavice. Veliký. Speciální hladící rukavice? Speciální hladící rukavice. On teda Jackson taky nosil rukavice. A taky se jmenoval Michal, že jo? Ano. Ale tak... tak dobrá. Ale chodím samozřejmě a stalo se mi, že třeba maminka mě zastavila a říkala, můj syn jako nevidí, všechno slyší, ale nějak si to, nějakým způsobem si to představuje.
a on by si vás chtěl jako, jakoby pohmatat, aby jako měl ten zážitek jako větší. Tak to bylo hrozně dojemný, protože jsem tam opravdu stál, on vlastně mě táhl za uši, za všechno. Za všechno ne, protože... To je produsmělý, že jo, teďko? No, ty se budou děsit. Ještě, že končí v kouzelné školce. Já jsem se chtěl zeptat na ten pravý důvod a řekl jste ho sám, tak to mě uklidnilo. Ne, ale děti mě přinášejí spoustu takových hezkých chvilek, jako že jsem stál v nějaké... Teď co už řekneš, tak už jsi jenom dvoj smysl. Ale nemám si přesednout rovnou. Dobrý. Ale stál jsem, po každém představení se podepisu a stál jsem takovým chuchvalci dětí a bylo tam i pár rodičů a stál se vedle mě malinký chlapeček, držel toho tátu, jak se na mě díval a já se jako podepisu, co chceš, vyfotím se, takhle. Ten chlapeček chtěl říct něco hezkýho, takového, aby to bylo silný, protože mě má rád a nevěděl, co říct. A držel toho tatínka a pak říká, tatínku, ten Michal nesmí umřít. Jste prostě živej. No ale já jsem taky slyšel, že děti jsou někdy jako dost drsný. Vy máte takovou tu krásnou záležitost s těma lepícíma páskama a že nějaká holčička velmi investigativně zjišťovala, jestli neničíte tím životní prostředí. Podepisuju se a tamhle vidím takovou holčičku, která už se se mnou vyfotila u maminky a maminka. Jdi tam, jdi mu to říct. Jdi mu to říct. Přišla ke mně a říká, neničíš těma lepenkama životní prostředí? No ale na to je jediná odpověď, já z toho vyrobím výrobek, oni se to dají do skříně nebo na poličku a celý život se na to dívají, takže vlastně neničím, že jo. Dělám nějakou uměleckou záležitost, že jo. Ukažte. Jestli chcete červenou. Tak mám i žlutou. Já nevím. Tak asi tu největší klasiku, ne? No, nějaký dárek pro pana zvukaře. Tak já si na to musím stoupnout. Tak dělám to jediný na světě, to je pravda. Tak jsem to vymyslel. Odjel jsem s tím do Japonska. A bylo zajímavé, když jsem to předváděl, to vám hned ukážu, co se stalo. Protože ty agenti přijeli nejdřív do Evropy vybírat ty lidi. To je efekt jako... Jinak bych to mohl rovnou přilepit, že jo? No, to představení musí mít nějakou dílku, že jo? Ano, ano. Máme tady nejenom pana zvukaře, ale taky jedinou dámu, takže to bude tak. Wow. Ale těm Japoncům, tak oni takhle byli v tom hledišti, asi 4 pánové z Tokia, a já jsem vzal tu lepenku, tak jsem... Udělá tohle a oni... Ho! Hodinu, hodinu! Ho! Hodinu, hodinu! A hned mi dali podepsat smlouvu a jel jsem do Japonska. Já jsem v Japonsku dostal cenu za jako kreativní nápad a bylo takový... kreativní nápad, ale bylo takový, jako bylo to roztomilý, bylo to hodně nadějný, že ty kluci, co tam vyráběli z těch balónků různý ty tvary a ty zvířátka, tak mi říkali, hele, ty jsi vymyslel něco, co asi bude dělat celý svět, tak to nedělá, dělám to pořád jenom já, teda. Jak vás to napadlo? Napadlo taková blbost, že? Napadlo, já musím zase vstát. Napadlo mě to, že když jsem kupoval, takhle, já jsem měl nejdříve tu nabídku z toho Japonska. A oni vlastně ta nabídka... Ale to je odpad, ne, umělecký dílo, to je odpad. Já to... Ne, to je umělecký dílo, to já si nechám podepsat, jednou to vydražím. Ale já z toho potom třeba něco vyrobím. Po představení. Umím hrát i pro dospělý občas lepenku. Ale... Jinak si pana nesvadbu můžete pozvat domů. Děláte nepředstavení? No, no tak to občas jako je, ale to bývá takový jakoby zvláštní, protože ty lidi jako... Přijdu tam a tady je můj syn. Bavo. Bavo. Šašek. Prostě král a šašek. Jako, a baví. No, já to umím, ale jako, je to takový divný. Že jo, no. Ale v každém případě, než jsem na to přišel, tak mě Japonci dali výzvu, abych vymyslel něco,
na festival, kde jeden člověk dokáže pobavit v 5 minutách obecenstvo. Takže něco opravdu mimořádného. No a já jsem tehdy nemohl na nic přijít a protože jsem dělal s Mimtriem, tak mě pořád napadaly nějaký playbacky, nějaký koláže a jel jsem do obchodního domu a tam jsem bez nějaký vody, limonády a tam byl, já to si to musím, kde je ten strojek? Tady, kterou chcete barvu? Zelenou. Zelenou. A tam byl člověk, který balil do sběru papírové krabice. A já na něj takhle koukal, co to si musím koupit? No? To byl port jenom. To byl port. Ale to já už neumím spravit. Zkuste si to přilepit lepenkou. No umej. To umej. Port potřebuje. Pojďte nám někdo při... Mám dost tý lepenky. To je taky umělecký díl. Lepenka zachraňuje všech. Jo, někdo tam lepenku přilepil. Tohle opravdu, tohle je dlouhý. Já to udělám. Počkej, jak to mi? Takhle. Podívej. Zaklapneme to. Nemám teda brejle, jo. Ale je to kutil. Je to kutil. Ale to mě připomnělo historku. Pan Šmoch, známý choreograf, náš režíroval... profesor. Náš profesor režíroval pro Danku v Americe a takhle tam seděl v tom hledišti a tam jsem si říkal, tam je ta židle, ta by měla víc, jít víc doprava. A takhle si stoupnul a šel tam a vzal tu židli a posunul ji doprava a teď se objevil prostě Černoch a říkal, co to děláš? To je moje práce. Kam ji chceš postavit? To se mi jako hrozně jako líbilo. Jako, že jsi, to je moje práce. Židličku, kam? Tady? Takhle se to dělá. No ale tak jsme tady říkali, že vy jste proslul jako mim, ale vy jste chtěl být původně herec? No, tak chtěl jsem být herec, no, ale nikdy nikdo mě nikam neobsadil, a to já si nestěžuju, tak nějaký malinký roličky jsem hrál, ale jako a proč spíš... se díváš na mě? No, tak jako ke kolegům. I na mě se díval. Ke kolegům. Ale přeci jenom jako to vyjadřování vlastním tělem a všechny ty pohyby jsou mi víc vlastní a používám to všude, hraju si všude, v metru v Moskvě. Jsem jel v metru v Moskvě, přijeli jsme do stanice, dveře se otevřely a mě tam jako připravený, já jsem udělal. Mně funguje víc, než ta řeč, mě funguje víc tělo. No, no ne, ale tak jste si stěžoval, že nemáte role. Všude, kde si člověk podívá na internet, tak jste zmiňován v jednom, dokonce v komedii století. My se můžeme na tu ukázku podívat a pak si k tomu něco řekneme. Je taková film. Stop! Na ČSFD a všude si přečtete, že tohle je Michal Nesvadba. To nejsem já. Ale ta podoba, co? Ale to neuvěřitelné, já to nevím. Vy nevíte, že jste tady nehrál? Já vím, že jsem tam nehrál, to vůbec... A na bubny ještě... Počkej, to ne... A to nejsem já. Fakt ne. To nejsem já. Já už jsem jako slyšel pár otázek, ale vůbec jsem jim nerozuměl, proč se mě na to ptají, to jestli jsem opravdu s tou kapelou hrál, ale ta podoba je neuvěřitelná. Ale nejsem já. To je renta. Renta nějaká, jestli, renta. To, jestli berete renta. Libor renta. Jo. Ubejí. Wow. Tak to nejsem. Takže to nejste vy. Ale hodně lidí vám to... Všude se to lze dočíst, že jste to vy. No to je krásný, protože... Pardon, jo. Prochod. No, prostě... Je to neuvěřitelný, ale... Pardon, honorář za to nebyl. Nebyl nic, ale hodně se mě
spletli s panem Vedchým, s kamarádem, že jo, tehdy on nosil taky takovéhle vlasy, takže jsem často slíznul tu šlehačku v dobrém slova smyslu za něj, že hrál v nějaký pohádce a mě říkali, to se vám povedlo, to bylo pěkný. Ale s tímhletím, jak si mě někdo občas s někým splete, tak jsem hrál, byl jsem pozvaný do nějaký vesničky malinký, aby hrál pro děti. A ta vesnice byla, všichni byli hrozně natěšený a přišli do toho malého nějaký hospůdky, do malého sálu a opravdu narváno všude a přišel ten starosta. Tak konečně se mi to podařilo. Přivezl jsem vám, hlavně vám, dětem, vašeho nejpopulárnějšího herce. Budete se smát, budete ho milovat a vy ho konec konců milujete. Přichází Michal David. Ten okamžik má člověk chuť hrát non-stop. A bude to dlouhá noc. A bude to dlouhá noc. Tak ale vy jste k této kariéře měl našlápnutou z domova, ne? K herecké. Tak jo, tatínek samozřejmě mě bral do divadla, do Národního, já to miloval úplně, miloval jsem zákulisí hlavně ze strany. Já nevím, jestli to víte, ale můj tatínek Miloš Nesvarba neslyšel na jedno ucho a protože v Národním divadle je nápověda, a teď nevím přesně, jestli z levé strany, a teď asi nepamatuju, na jaký ucho slyšel táta, ale on vlastně měl rád tu nápovědu, protože on si nepamatoval texty, já to mám taky po něm, a on vždycky musel, jako kvůli ty nápovědy, chodit tím uchem správným k té nápovědě, což bylo jako velmi roztomilý. Ale samozřejmě z toho divadla, tak já jsem seděl na klíně všem známým hercům jako malej, protože... No, co se v mládí naučí, že? Zlatý kohoutek. Já jsem dneska skutečný středobod tohoto programu. No, v každém případě jako tam byla velká klubovna, že jo, a tak tam jsem seděl takový Hegerovi a všem těm pivcům a všem těm slavným hercům, takže a dokonce se říkalo, když už teda se mi tak jako usmíváte tomu, že jsem syn pana Třísky, se říkalo. Jo. No, a to vzniklo teda, to vzniklo jakoby náhodou. A když jsem se jakoby narodil, to samozřejmě nevím, tak oni pořád říkali tátovi, on je podobný Třískovi, to je malý Tříska, že jo. Takže to se jako radovalo. No ale Honza byl vlastně až do poslední chvíle, on zemřel, že jo, tady v Praze, tak mě jakoby se mnou kontaktoval a byl i na mý svatbě, to bylo moc hezký teda, která byla s mojí druhou ženou, takže... Jako pořád byl jakoby ten herecký táta, nebo tak nějak to nazvat. No tak aspoň, jako, protože já vůbec nevím, jestli to ještě dneska můžu říct, ale vy jste někdy říkal, že s bráchou na vás neměl tatínek moc času, na vás s bratrem, a že my jsme tatínka znali převážně ze zadu. Ze zadu proto, protože on seděl u stolu a pořád maloval. Jo, takhle. Ano, on pořád maloval, ale hezký bylo, že on si dával papíry, to, co namaloval, ty čtvrtky na zem a vždycky jakoby chodil a tak se jako takhle přimouřenýma očima na ně díval a obcházel je. A my jsme to taky měli s bráchou rádi, protože jsme běhali mezi tím a měli jsme to jako silnice. A náš pes, který se jmenoval Leo, to měl taky rád, ale ten se nevyhýbal, ten chodil přes ty obrázky. Že? A ten nesměl chodit do pokoje, protože táta úplně zuřil, ale takhle to jako bylo a rád na to vzpomínám. Jako. Ale táta opravdu byl hrozně pilný a bohužel já jsem si to odnes do života a jsem taky takovej, že mě ten můj syn vidí nejčastěji zezadu, protože jako opravdu jako plodím pořád něco u stolu. Vy bavíte už dlouhou dobu nejrůznější děti, co vlastní? Tam ne, jo? No, takhle bych řekl, že právě syn je jakoby taková trošku moje kopie, ale asi možná do toho herectví jako krok neudělá. Ale musím říct, že celá rodina mě musí pomáhat, protože právě z té lepenky, nebo samolepící pásky, lépe řečeno, vyrábím cokoliv, i velké věci. A vyráběl jsem třeba koně, takže manželka byla zadní nohy koně a syn byl přední nohy koně, že jo? Tak já si to všechno na ně jako zkouším. Takže občas mi i ten můj syn přidá nějaký nápad do kouzelné školky a obstojí. Jo. Jak byste se vůbec seznámili s paní Chotí? Že jste na to šel přes děti? Přes děti a umím to z dětma. Přes samolepící pásku. No tomu se dá těžko odolat. Kam se hrabou diamanty? Hrál jsem někde v Brně
A no tam seděla ve druhé řadě krásná maminka s dítětem. A tak jsem jako hrál a všechno a tak. A já na konci představím si vždycky maminku vemu na jeviště. A začneš jí hladit. No. A... Já už jí držím, dobře. No a já jsem si ji teda vzal na jeviště, protože ta pointa je právě s tou maminkou, něco pěknu, hezkýho, dojemného, dáme si jako srdíčko a tak dále. A já ji vyrobím jako každému dítěti, co je na jevišti, nějaký dárek ze samolepící pásky a mé ženě, teda to se ještě nebyla moje manželka, jsem vyrobil baťůžek na záda. A to byl takový nějaký symbol, ale skončilo představení a já jsem pořád koukal, kde je ta maminka s tím baťůžkem. No a teď s ní už žiju hodně dlouho. 20 let. Když jste skočil, tak vy jste koukal, kde je ta paní? No, tak... Tak já vám to řeknu. Čenský to má zmáknutý. On říká, když se ti tam ta maminka nějaká líbí, pozví ji příště na představení a řekni si o mobil, ono jí to udělá radost, že ji pozveš příště na představení. A takhle naváže ten kontakt. Čenda to má vůbec zmáklý, ne? Ano. Takže jsem tenhle trik jsem využil taky tady. Takže já jsem vlastně odcházel z divadla, měl jsem mobil. A to byla ta maminka nebo ta holčička? Přes tu holčičku jsem to udělal. Vy jste si zavolal tu holčičku, tady máš kytičku, vyměním za maminčin mobil. Už bych si v kouzelné školce asi neškrt po odvysílání tohle pořadu, ale tak ještě, že jsem slušně ohlásil konec, jo? Ale v každém případě to takhle jako bylo a jinak mé ženě neřeknu než baťůžek. Vy říkáte můj jméno baťůžku? Já, ano, baťůžek. A teď baťůžku ještě by šlo jako říct baťůžku, ale někdy říkám, no baťůžek šla nakupovat. A to všichni jako zpozorní, kdo šel nakupovat, baťůžek šel. Ale už i Helenka Vondráčková, nebo Bohdalová, všichni říkají baťůžek. To už se tak jako zdomácnilo a všichni to znají. Tak znám hodně oslovení žena, ale baťůžku. Baťůžku. Ona sama už se smířila. Ona se s tím smířila, prosím vás, jednou. My jsme bydleli v bytě, který bylo v 5. patře bez výtahu a nesli jsme tam nějaký vždycky limonády a všechny ty nákupy. A ona šla asi o 3 patra vejš, byla taková čerstvější. Já jsem se s tím. A já jsem říkal, ten baťoch už je nahoře. Já řekl, baťoch je nahoře, to jsem neměl, že jo. Jako, ona je zvyklá na baťuška, já řekl, baťoch. Takhle vás vypadají hádky, jo? Ale to je maximum. Já jsem se pohádal s baťohem. To je maximum, maximum. Je to nejhorší, co jste kdy řekl, manželce. Ano, přesně tak. Jednou jedinkrát, už se nespletu. Ano, baťou. A dost. Krásný. Mimochodem, mě zajímalo, vy jste si prý kdysi nechal věštit z ruky? No to je pravda, to je docela vážné téma, protože já jsem byl asi 18-letý a někde jsme byli v Rakousku a najednou se tam objevila nějaká osoba, která mluvila česky a řekla, já vám všechno řeknu tady z ruky, jestli chcete, tak jsem si to nechal říct a bohužel spousta věcí z toho vychází a jsem z toho až nervózní. Až opravdu nervózní, když moje manželka mě utěšuje, protože mi říkala, kde je konec mého života, čeho nedocílím a co naopak jako budu dělat. A ono to fakt všechno tak nějak jako se splňuje. Tak nevím, jestli to mám v té hlavě a obráceně na to jdu, že se toho podle toho řídím, anebo je to opravdu něco mezi nebem a zemí. Je takhle vážně. Protože já vím, že třeba paní Lonata zase byla kartářky, ne? Kartářky, no. A dobrý taky. No, taky zvláštní, no. Protože nemohla vědět nic, co si, jako to, jsou věci, které nikomu neříkám. A ona to všechno jako vyčetla z těch karet. Já jako tomu nevěřím úplně, ale čas od času, když mám těžký období, což mám v poslední době furt, tak prostě tam jdu a vlastně si to trošku přitáhnu, ale já tomu vlastně věřím. Teda nevěřím, jo, ale věřím, no. Jako něco na tom je. Romane. Nemůžeš chodit k nějakým šarlatánům. To mě nepustí ke slovu, takže... Ne, jasně, ale ty taky nějaká kávová sedlina nebo něco? Ne, já mám tady lebečky, viděl jsi to? Co máš? To jsou lebečky. Čí?
Co ti je do toho? To si dělal sám. Tomu zbrodku. No nic, ať se vrátím k vám. No ale vás teďko, teda říkal jste, že po 23 letech kouzelná školka skončí, ale vy se budete loučit s kouzelnou školkou s velkou parádou. Já se budu s kouzelnou školkou loučit s velkou parádou, protože jsem pozval všechny, co vyrostly na kouzelné školce, na můj projekt, který je celý na kolečkách a bude mít zanedlouho premiéru a bude se hrát jenom jednou jedinkrát v O2 Univerzum. A já se na to moc těším, protože bychom se tam měli setkat opravdu všichni, kdo touží si vzpomenout na tu dobu. A ten projekt hlavně není o mně. Já jsem tam jenom jako takovej, že spíš tím dějem trošku zatočím a profrčím a zmizím. Ale hlavně je to opravdu o těch mistrech, co skáčou na kolech a inlinech a koloběžkách. Samozřejmě tam přijde František i s faninkou. Je to poetický, zábavný, je to akční. A já to produkuju a to je náročný. To je velmi náročný. Takže uvidíme a budu rád, když tam diváci, kteří vyrostli na Michalovi, budou. Se tam nemůžou vejít všichni. No to bylo příjemné, kdyby se tam nevešli. To bychom si zahráli ještě jednou. No, to byste produkovalo. No ne, tak těch lidí muselo být miliony, co na vás vyrostly. To asi jo. No. Je to asi 1000 scénářů, co jsem napsal, a to je opravdu velké kvantum. Když ten jeden scénář má 15 minut jako mluvenýho textu, tak jsem napsal pár celovečerních filmů. Jestli to má tu hodnotu celovečerního filmu, to nevím, ale měl jsem tu možnost v kouzelní školce, že jsem si opravdu mohl dělat, co chci, protože mám rád mistra Bína nebo různý grotesky, černobílý grotesky, tak jsem si skutečně jako vyvindal nějaký epizody, nějaký gegy, které jsem třeba upravil a hlavně jsem dělal svoje vynálezy. Tak ty děti mě znají podle toho, že Michal dělá nesmysly, jak říká František, já říkám vynálezy. Nebude se těm dětem stýskat po vás? No, tak asi se bude stýskat, ale věřte mi, že dneska ta doba ty děti přivedla k YouTube, že jo, a k těmhle těm různým kanálům a tam oni jednak si najdou mě a jednak si najdou samozřejmě i jiný herce pro děti, kteří jsou velmi šikovní a dělají to velmi dobře a v dnešní době je to možná úplně ten nejsnazší způsob, jak dělat tuhle tu práci, protože to dítě na tu televizi, to je určitá doba, kdy tam jsem já nebo někdo z kolegů, ale tady jsem pořád, že jo? Tady se mě může vracet, tady je to kdykoliv. Takže uvidíme, no tak asi tam já se jakoby dostanu a já jsem si v době covidu založil svoji internetovou televizi a tam občas něco tak jako posypu tam něčím, že tam něco jako dám novýho a tak si s tím jakoby hraju. A prostě youtuber. Malinký. No vy zanedlouho slavíte krásné životní jubileum, takže možná nejstarší, ale účinný youtuber. Sám říkáte, že většina dětí vás už dneska zná ne z televize, ale právě z YouTube. No tak to je jako, samozřejmě to je hezký, jako, no, ale tak uvidíme. Tak je to všechno, u mě ten život je hodně o práci a já si vlastně jakoby své volno ordinuju rok dopředu. Já to mám takhle jakoby nastavený, že si vlastně ten kalendář... Nevytahuj se, to máme všichni. No, ale ty už tam máš práci, já tam nemám nic. No já mám práci, no. Já tam nemám nic, čekám na to, že se někdo zavolá a pojedu hrát, třeba pro toho chlapečka, toho pána, co se mě objednal. Ale v každém případě jako já si tam udělám 3 týdny volno v lednu, to je pravidelný. 3 týdny v lednu, 3 týdny v červenci a 3 týdny v listopadu. A to vždycky jako nikam zmizím, rozplynu se a nikdy mi tam nikdo nic nemůže dát, protože já jakoby nepřijímám v té době práci. No a pak čekám, jestli někdo zavolá. To je takový jako normální. Pro nás to jsme na volné noze. Ale oni volat budou určitě. To tak jo, snad. A ještě dlouho. Já vám děkuji. Michal Nesvadba. Děkuji.